Immanuel Parsifal a labutí pana žijí s 8 dětmi v Belgii. 14 let v ilegalitě, s propadlými pasy, bez rodných listů. Z ústraní vystoupila rodina Dvorských. Jinak též rodina vůdce sekty, mesiáše Parsifala Immanuela a jeho družky labutí pany, dcery herečky Mileny Dvorské. Skrývají se od roku 1995. Podle Martiny Kvašové jim dodnes hrozí až 2 roky vězení za to, že neposílali děti do školy. A podle naší belgické zpravodajky Evy Hrnčířové, která u Dvorských teď natáčela, žije početná rodina velmi soudržně a spořádaně. Domácí idylku teď narušila až tamní policie. Rodina Dvorských už téměř 2 roky žije v téhle vile na okraji belgického přímořského letoviska Ostende. Ačkoliv okna domu jsou zatemněná, není to proto, že by se za nimi dělo něco špatného, ale prý proto, že tu obtěžovali novináři z bulvárních médií. Donedávna nikdo nevěděl, jak vypadají, kde žijí, kolik jich vlastně je. Jejich první fotky teď zveřejnil deník AHA. Dveře ven z 14 let dlouhého života v ilegalitě otevřela nejstarší dcera Julie a její vale muži, který si ji chtěl vzít. Postal takový ošklivě znící udání vlastně jakoby na moji rodinu, hlavně na tátu. Doslova, že mě rodina ohrožuje a znásilňuje. Jen 4 z 8 dětí mají rodné listy, rodiče propadlé pasy. Bez vnější identity žili předtím 10 let v Holandsku. Ve své domovině nebyli od roku 1995. Začali žít jinak, uzavření do svého vlastního světa. Když jsme byli mladší, tak se to snášelo dobře, ta ilegalita. A teď, čím jsme starší, tak už máme nervy čím dál víc v kýblu. No a chceme prostě mít ty doklady, i my normálně v pořádku, a chceme, aby je měli ty děti. Tvrdí o sobě, že jsou kulturní rodina. Údajně se živí psaním knih, prodejem placek a CDček. Prší mi na hlavu, mám malou oslavu, vycházím z kriminálu. Jsou lidi, kteří mě sponzorujou, takže někdo si koupí CDčko za 100, někdo mě za něj pošle třeba 500 tisíc korun. Víc o tom, jak a kdo financuje jeho nákladný život, Dvorský mluvit nechce. Přívržence prý ale stále má, jezdí za ním z Česka. Parsifal Immanuel, jak já říkám, to je moje zaměstnání. Ano, jsem Parsifal Immanuel. Několikrát žádal o milost prezidenta. Marně. Přesto říká, že by se s rodinou do Česka asi natrvalo nevrátil. Má tu totiž pověst muže, který své ovečky obral o miliony korun a ty, které zavrhl, nutil k sebevraždě. Immanuelové vstoupili na českou náboženskou scénu v roce 1993 velmi tvrdě, velmi radikálně. Přišli s myšlenkou konce světa blízkého a blízkého přechodu do tisícileté říše. Ta měla vzniknout v roce 1994 v severní Itálii. Někdy i celé rodiny prodávali kvůli nákupu nových pozemků své majetky. Žili v komunitách mesiášových pomocníků na Berounsku a Rokycansku. Z nich pak postupně byli zase vylučováni. Někteří skončili na psychiatriích. Někteří usilovali o to, aby zemřeli, ale nebyla to sebevražda, nebo nebylo to ani usilování o sebevraždu v pravém slova smyslu, spíše chtěli co nejdříve zemřít většinou hladovkou. I když bylo s případem podle policie spojeno mnoho podvodů, do ilegality Dvorského zahnala jiná prokurátorská klička. Obvinění s narušováním mravní výchovy mládeže kvůli tomu, že svou dceru neposílal do školy. Co to je dostat známku, nepoznalo ani jedno z dětí. Stát se to o 10 let později. Netradiční rodina by se naštír se zákonem dostat nemusela. Česká legislativa počítá s individuální výukou od roku 2005. A i pak děti musí chodit do školy na přezkoušení. Dvorští ale školský systém zavrhli úplně. Nemáme s těma školama českýma obzvlášť teda dobrou zkušenost, protože máme pocit a do dneška, že vlastně ta škola musí každýho zprůměrovat. Zavržené zůstaly i vztahy s matkami obou Dvorských. Vnoučata své babičky nikdy neviděla. Já si představuju, že by přišli, že by řekli, tak už bylo dost tohohle prapodivného jako života, že máme tady vás a vy nás, ale to já vím, že se nestane. My máme svědomí čistý, tak my jsme nikdy nic zlýho neudělali. Přijde poslední soud a všechny vás zničí.